Internetová televize města Kroměříže. Kulturní dům v Kroměříži roztančila dance show, která se tam konala 22. března 2013. Již druhým rokem proběhla v divadelním sále a opět se bylo na co dívat. O velkolepou show se postaral klub sportovního tance Swing pod vedením mistrů Evropy Radima Přátky a Kateřiny Kolomanové. Ti nám prozradili, kdo přišel s tematickým nápadem Cesta kolem světa za 80 minut. Myslím si, že celý tým, Radim, já, Marek i Pepík. Už od minulé vlastně show jsme sbírali nápady a tady toto nám přišlo celkem zajímavé i pro diváky, kteří vlastně byli na dopoledne, a to byly základní školy, takže takové náučné prostě taneční show. Náročný trénink na letošní akci trval zhruba 3 měsíce. Vystoupení představilo několik zemí od Kuby přes Francii až po Rusko, kde malí nadějní tanečníci připravili pohádku Mrazík. Při cestování nezapomněli ani na Českou republiku. Charleston a Cancún předvedli bývalé členky klubu. O to, jak nápad vznikl, se podělila jedna z nich. Tento nápad vznikl kolektivně, když Swing slavil 40 let své činnosti, tak jsme chtěli my staré bývalé členky Swingu udělat nějaké vystoupení pro tady tuto příležitost. Takže vznikl tady ten Cancún s Charlestonem a protože to mělo úspěch a protože se to líbilo, tak jsme začali trénovat pravidelně a už máme 3 hotové vystoupení, takže jezdíme po plesech, vystupujeme po plesech nebo na takových akcích. Loni jsme tady byli taky, zase s jinou formací, takže tak nějak pořád jako za mlada. Celým večerem provázal Marek Dvorník spolu s Josefem Křeháčkem. Nešetřili vtipy a svými tanečními prvky bavili publikum. Marek Dvorník byl s letošním ročníkem i svým kolegou spokojený. Jsme sehraní, dokážeme si dobře nahrávat, ale i díky celému týmu, celému KSS Swing a Domu kultury tato akce může být úspěšná. Takže se těšíte na další ročník, že byste znova moderoval? Asi to tak dopadne, rok je dlouhá doba, ale už teďka máme nápady na další rok, ale ty neprozradíme, takže zvu diváky TV Kroměříž, aby přišli i v roce 2014.